Dobrý den, mé jméno je Pavel Minář a v tomto videu vám ukážu, co vám zabírá místo na vašem Google účtu. Pokud používáte Gmail zdarma, tak máte u Google k dispozici 15 GB prostoru. Pokud používáte firmní G Suite Basic, tak již máte 30 GB. No a pokud používáte vyšší variantu G Suite Business, tak v případě, že máte do 5 uživatelů, Dává vám k dispozici Google 1 TB prostoru a od pěti uživatelů je ten prostor neomezený. Pokud ale máte G Suite Business i třeba s jedním uživatelem, tak máte k dispozici tzv. sdílené disky. A protože sdílené disky mají od základu neomezenou kapacitu, tak se dá říct, že při G Suite Business máte opravdu neomezený prostor na vaše data. Pojďme si nyní ukázat, co se do tohoto prostoru počítá. Vlastně ten přidělený prostor je spojená nádoba. Data, která máte uložená v Gmailu nebo na Google disku a na Google fotkách, tak se počítají do prostoru, který vám zabírá na, v té vaší volné kapacitě. Tak. A kdybych se chtěl podívat, jak je to rozděleno, tak například v Gmailu tady dole stačí tuknout na tlačítko zpravovat. Vidíte, že tady mám i napsáno, že momentálně mám na Google účtu 2,5 TB, no a když tuknu na to Spravovat, tak se mi zobrazí přehledná tabulka, že na disku mám 2,3 TB, v mailu mám 15 GB a fotky mi zabírají 131 GB. Pokud by vám místo docházelo, tak se dá navýšit. Můžete, pokud používáte komerční Google aplikace, požádat vašeho zprávce, ať vám prostor navýší, nebo pokud používáte Gmail zdarma, tak bude tlačítko na navýšení prostoru. Nicméně, než bych prostor navyšoval, tak bych se podíval, jestli náhodou neuchováváte v Gmailu nebo na Google disku nějaké soubory a maily, které nepotřebujete. No a nejjednodušší je třeba v poště dat Hledat v poště, ťuknout tady na ten trouhelníček a vyhledat si všechny maily, které jsou větší jako 20 MB. A v tomto případě vidíte, že to našlo třeba nějaké maily, které mají přílohy, pravděpodobně mi někdo poslal nějaké fotky, které stejně už mám někde jinde uložené, tak bych tyhle ty maily promazal. A vlastně smažu tím ty maily, které mi zabírají opravdu velké množství místa. Nezapomeňte pak, prosím, že když ty myly smažete, tak jsou v koši a je dobré ten koš vysypat. Obdobně, pokud přejdu na Google disk a ťuknete tady na ten odkaz úložiště, tak on vám zobrazí soubory, které zabírají hodně místa, seřazeny právě podle jejich velikosti. A zase tady bych zkontroloval, jestli tyhle ty všechny soubory potřebuji, pokud ne, Promazal bych je, vysypal bych koš a tím ušetřím velké množství místa. No a na Google fotkách, pokud e, skočíte do nastavení, tak tady v nastavení lze zvolit, v jaké kvalitě Google uchovává vaše fotografie. Já protože mám neomezený prostor, tak používám tady to původní rozlišení. Uchovávám fotky v takové kvalitě, v jaké jsem je vyfotil. Pokud chcete ale prostorem šetřit a vyberete ve vysoké kvalitě, tak Google fotografie při nahrávání zmenší, ale pořád jsou ještě v dostatečné kvalitě třeba na tisk do formátu A4. Nicméně, pokud uchováváte v této kvalitě, tak ty fotografie se nepočítají do vašeho prostoru. Já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte tuknout tady dole na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz lomeno video, kde najdete můj tříhodinový videokurs o Gmailu, Google kalendáři a disku.